5, 4, 3, 2, 1, jeď. 60. Levá 3, 60. Levá 6, do pravého vracáku. Do levé 3 dlouhé, 100. Pravá 6, pokračuje 100. Po levu přes horizont. Pravá 6, neřeš. Do levé 5, pokračuje 150. Odbož do pravého vracáku, 80. Pravá 5, pokračuje 130 přes hrboli. Bacha, levá 6,5 a pak malý skok. Do pravé 6 dlouhé. Do levé 3, neřeš, pokračuje 130. Pravá 3, 60. Pravá 4, skok. Pravá 3, úzká. Levá 4, dlouhá, neřeš. Skok. Do pravé 4, dlouhé, utáhne 3, 60. Levá 4, přes skok, neřeš. Pravá 5, dlouhá, 100, dolů, brzda, levý vracák. 60. Bacha, levá 6, na velký skok a další skok, hned do pravé kosy. Levá 6, do pravé 6 dlouhé, 80 přes horizont, levá 6, brzda 60, dolů levá kosa, 100 dolů přes hrboli, pravý vracák 60 kolem stromu. Levá 6,5 přes hrbol, 60 dolů, levý vracák. Bacha, do levé 4 a dolů, do pravého vracáku. Do levé 6. Do pravé 3,5. 60, popravu přes horizont. Bacha, levá 4, neřeš. Pravá 5, neřeš. Do levé 4 dlouhé, 80 přes horizont. Pravá 6. Do levé 6. Do pravé 6, utáhne 5, 40, pravá 6, do levé 5 dlouhé přes horizont, levá 5, přes blbej hrbol, neřeš, odboč do pravé 3 a pravá 4, do levé 5 a levá 6, 60, po levu přes horizont, 80 skrz dolík, po pravu přes horizont, do levé 5, neřeš, 80, do cíle.